Existuje místo podobné ráji. Ale vy tu nejste dlouho, myslím na Šumavě. Pár let už to bude. Dechberoucí příroda. Šel jsem na borůvky a málem jsem o to zakop. Hříšně krásné výhledy. Bez vás už to nebude ono, pane majore. Ale prosím tě. Rád bych, aby kolovali nějaký fámy. To jsme ještě neměli. Už jsem poznal pár vrahů, co vypadali jako slušní lidi. Holt už měl svý roky. Co chcete? Zkrátka klid. Policie. Pro který by jeden vraždil. Žádný blbosti. Premiérová řada seriálu. Člověk se z toho nesmí zbláznit. To jste řekl dobře. Policie Modrava. Od 4. září na Nově a o týden dřív na Vojo.